Paní Hano, popularita. Popularita? Popularita. Určitě se v ní cachtala, koupala. Že jo, je to tak? Nelezla vám někdy na nervy? Nemůžu říct, že by mi lezla na nervy. Omezila soukromí, ale já si myslím, že popularita je v podstatě krásná věc a je to vlastně taková ta třešnička na dortu a máte pocit, že je prýma, že to, co děláte, že se líbí spoustě lidí, lidem. Tak mnoho populárních herců, zpěváků z nějaké hluboké deprese i páchalo sebevraždu, že jo, to známe z historie. Nedopadlo to na vás někdy 9 slavíků, lidi prostě burácejí a vy jste najednou zjistila, že třeba už ne, nebo nějak tak, nebo ne? Já si myslím, že to musí napadnout zákonitě každého v určitém věku, v určité etapě. Ty lidi páchali ty sebevraždy vždycky už ve chvíli, kdy přišli k nějakému zlomu, kdy najednou měli pocit, že to, co dělají, že už není tak dobrý, anebo že stárnou a že už nebudou třeba Marilyn Monroe, že už nebude tak krásná na plátně. Ale samozřejmě jsem měla taky takový pocit, takovou etapu a bylo to v podstatě ve chvíli, kdy jsem byla už asi 5krát zlatý slavík nebo 6krát a teď vlastně nastalo šílené úsilí si to udržet. Což je daleko horší, než získat toho zlatého slavíka, kde vás mají všichni rádi a všichni se těší, že vás uvidí, ale najednou já to vždycky přirovnávám k šatům. Ty šaty máte ve skříni, zůstávají pořád kvalitní, ale už zestárly, už se vám okoukaly. Ale to nic nemění třeba na té kvalitě, ale najednou prostě už. Co jste se okoukáte? Co konkrétně jste tehdy dělala? Jste chodila po bytě a říkala, já už nechci, nebo jak? Jak to vypadalo konkrétně? Víte, co jsem si říkala, když budu stát v zákulisí, budu čekat na představení, protože tehdy jsem dělala takových 25 představení do měsíce, takže já jsem zase neměla tolik času na přemýšlení a na nějaký velký chándry, ale říkala jsem si, když budu stát za jevištěm a budu čekat na šlágvor, teda nebo na předehru, až tam vylezu a řeknu si, já tam vůbec nechci, co tady dělám, teď já se tam netěším. Tak jsem si řekla, tak a pak to okamžitě zabalím. A nastalo to. A opravdu jste to okamžitě zabalila? Okamžitě ne, ale omezila a začala jsem přemýšlet o tom, že budu dělat něco jiného. No a tehdy se zrovna ale objevil jako z hůry Štefan, takže v podstatě ono, já jsem fatalista, takže já si myslím, že ono všechno má svůj čas a všechno přijde v určitou chvíli. To přišlo akorát zrovna, že? To přišlo úplně přesně. A mezi tím jsem si odpočinula a teď už se zase znova těším do nějaké práce. Možná, že jsem byla jenom unavená. Mnozí z diváků vás mají zakódovanou jako neustále usměvavou, pohodovou zpěvačku, herečku, vlastně i moderátorku, protože jste dělala i moderaci v televizi. Sáhla jste si někdy na dno svých vlastních sil? Ať už v soukromém, nebo v pracovním životě? Možná proto se usmívám, i když já se neusmívám pořád. Musím se přiznat. Ale jsou taky okamžiky, kdy, to byste se měli zeptat lidí, kteří jsou se mnou hrozně často, já se umím taky rozlobit. Já dlouho vydržím, ale ty kapky do toho soudku padají a najednou to přeteče a potom to je. Ale nemůžu říct, že křičím, já řeknu několik vět, poměrně tichým hlasem, ale všichni si obvykle pamatujou. Ledovým hlasem. Ale vy jste se ptala v podstatě na něco jiného. Na to dno vlastních sil. Sáhla jsem si samozřejmě, já si myslím, že to není výjimkou. A bylo to v době, kdy jsem vlastně onemocněla, kdy jsem studovala vysokou školu, kdy se mi všechno dařilo. Mně se vlastně do té doby dařilo všechno v životě. Na co jsem šáhla, takže jsem byla taková jako nezlomná v tom svým pocitu nebo v tom svém názoru vlastně na sebe, velká což nebyla tak dobrá, velká sebedůvěra, nebyla to až tak dobrá vlastnost, musím říct. Měla jsem pocit, že prostě na co šáhnu, který povolání budu dělat, tak to udělám. A skutečně na co jsem šáhla, tak jsem měla úspěch. Začala jsem chodit do školy, okamžitě jsem hrála ve Státním divadle v Brně, okamžitě mě angažovali do několika inscenací v televizi. Okamžitě jsem začala dělat dubbing. Mezitím jsem byla pátá, to jsem byla až trošičku později. Začala jsem zpívat a hned se to lidem líbilo. Buď se jim to hodně líbilo, nebo hodně nelíbilo, ale to je dobře, protože vyhraněný názor je senzační. No a tak jsem najednou začala přeceňovat své síly. Během školy jsem začala jezdit do Ostravy, protože tam mě nechtěli uvolňovat samozřejmě v Brně, já se jim nedivím.
běžela živá vysílání, takže já jsem skončila v 6 hodin hereckou ve škole a v 9 hodin už se vysílal přímý přenos v ostravské televizi, takový pořad, kde jsem zpívala. No a zase jsem se vracela ve 4 hodiny ráno vlakem do Brna, do školy, kde jsem v 8 hodin měla pohybovku. No a najednou ten organismus to nevydržel, onemocněla jsem velmi vážně a musela jsem přerušit školu a najednou nebylo nic. Najednou jsem si řekla, ještě zpočátku jsem si říkala, to není možné, to musí být omyl. Nebyl to omyl, onemocněla jsem. Jsem vlastně nemocná až do dneška, ale nestěžuju si. Pozor, nestěžuju. Co jste tehdy cítila, když najednou jste zjistila, safra, ta diagnóza, ta není hezká a já teď nemám najednou nic. Co se ve vás dělo? Mnoho lidí říká, proč já? Přesně tak. Všichni se řeknou, proč já, ale to není možná to nejhorší. Tak je, ano, je to jedna část toho opravdu zlýho, ale potom je daleko větší úsilí naučit se s tím žít, s nějakou nemocí. Já si myslím, že to je důležitý. Přehodnotíte absolutně svůj život, přehodnotíte charakter, v podstatě i svůj charakter, vytříbíte se nějakým způsobem, přehodnotíte přátelé, hodnoty. To taky. Samozřejmě, že dojde k selekci, protože najednou už nejste ten, který třeba flámuje do rána, i když třeba někdy víte, že jo, ale víte, co si můžete dovolit, co si nemůžete dovolit. Naučit se žít s nemocí je horší, než vlastně onemocnět. Ale já si myslím, že proto se můžu často usmívat, protože jsem se začala těšit z maličkostí, začala jsem se těšit z toho, že se ráno vzbudím a že je mi dobře a že svítí sluníčko a že lidi jsou třeba některý hodný, některý se mračí, tak ty si řeknu, tak ty, teď jsem chtěla říct prostě slovo, tebe si vůbec nebudu všímat, protože ty mi za to vůbec nestojíš, život je krátký a je třeba si to uvědomit. Víte, paní Hano, teď to vyznívá jako, že to je vlastně brnkačka se jako vypořádat s tou nemocí, ale tehdy to muselo být něco strašně silného pro vás. Jste na to sama nebo vám někdo pomáhal? Jistě, pomáhají vám lidi, ale jde o to, jaký jste typ, jestli se spoleháte na lidi, kteří jsou kolem vás a čekáte tu pomocnou ruku. Ze své zkušenosti musím říct, třeba jsem ji čekala zpočátku, ale nakonec zůstanete sám. Zůstanete sám s tím svým problémem, který si musíte vyřešit v sobě. Takže já důvěřuju sobě a proto když se tak za sebe ohlídnu, tak nemyslím si, že by tam stálo něco, za co bych se měla nějak hodně stydět. A jsem strašně ráda, protože vím, že by mě to tížilo. A když něco dělám, tak to udělám s tím pocitem, že jsem to dělala o své vůli. Počítám už vlastně z důsledky, protože vím, že teď udělám tohle, nikdo mi nedrží ruce za zády a samozřejmě musím počítat z důsledky nebo z následky. Věřím sobě. To je ovšem úžasné. Ano, ne, to je hrozně důležité nahlas říct. Spousta lidí spoléhá na stát, na okolí. Jsou to asi jiné typy lidí, anebo je ještě nepotkalo tak velké neštěstí, nebo takový veliký problém, kdy se postavíte na hranici mezi životem a smrtí a pak si uvědomíte, že vlastně všechno to ostatní máte ve svých rukou. Ale já už teďka slyším, určitě nějaký divák se teďka ozve, no jo, ale vy si to aspoň rozumíte, vy máte peníze, jo? A určitě někdo řekne, já jsem taky nemocný a ještě nemám peníze. Tak to je hrozná životní situace. Samozřejmě peníze potřebujete k životu, ale jde o to, do jaké míry. Já nejsem typ, který potřebuje mít vilu, nepotřebuji mít nejlepší auto na světě, nemusím jíst od rána do večera. Stejně je omezené to množství nebo to jídlo, které sním. Takže v podstatě já si myslím, že umím žít i z mála. Nejsem člověk, který je závislý na penězích. Jsou příjemný, těším se, když je mám, samozřejmě. Mě by zajímalo, jestli v průběhu těch let od toho momentu, kdy jste zjistila teda, že jste nějakým způsobem nemocná, ale jste přesto všechno pracovala pořád dál, úspěchy se jenom množily. A jestli jste někdy narazila třeba na něco jiného, co by vás zlomilo, závist nebo nějaké špatné mezilidské vztahy, nebo něco, co vám prostě dalo těžkou ránu? Zlomilo určitě ne. To vás může trápit, ale v podstatě pak už vás nemůže nic víc zlomit. Já si myslím, že to je od té doby, kdy vybojujete ten boj vlastně v sobě, tak už ty věci nejsou až tak důležitý. To vás může mrzet, ale řeknete si, v
proč bych se tím měla zabývat? Lidi vždycky byli dobří a vždycky byli zlí, tak proč by to najednou mělo být výjimkou? Ale víte, co jsem chtěla říct? Já jsem vlastně za svůj život dostala dva anonymy. Já jsem nebyla typ, kterýmu by strašně málo. Já vím, když jsme seděli s kolegyněma nebo s kolegama a oni se bavili třeba o tom, že mají nějakýho člověka, který jim dvakrát týdně píše nějaký ošklivý dopis anebo je čeká někde u domu. Tak, a když jsem řekla, že nedostávám anonymy, tak jsem viděla tu nedůvěru, že mi to možná ani nevěří. Je to tak, nedostávala jsem anonymy. Měla jsem samozřejmě takovou třeba děvče, který, když jsem vyšla z baráku, tak vždycky mi pumpovala kolo u auta. Vždycky. Fanoušci říkali pumpička, ta tam vždycky stála, jezdila na motorce s Ústí nad Labem a vždycky pumpovala mý kola. Já se divím, že ta auta... Ano. Aby prasklo? Ne, aby se mi nic nestalo. Vždycky ještě tak. A to je milé přeci. To bylo milé. Pak už mý milé bylo třeba to, že takový jeden mládenec, já Neratovic, nebo odkud byl, pak vím, že nějak skončil, nebo asi neskončil v psychiatrické léčebně, a nedivím se, tak psal na silnici Veselé Vánoce, na asfalt silnice, ale přitom asi 7 nebo 8 aut to odneslo sprejem na auta, jo, prostě tím maloval, no a vždycky, prostě, ne vždycky, ale pomaloval i tam ta auta, nebo seděl u Jirásku v hospodě a říkal, že se mnou bude mít dítě a že má pro mě dárek a nesl knihu Naše dítě, no ale tam lidi v okolí už si zvykali. No. Sama jste říkala, že občas máte chvilky, kdy jste naštvaná, rozlobená a třeba nemáte tu energii a nechce se vám nic. Jak se nastartováváte zase zpátky do lepší nálady? Ono to přejde velice brzy. Nemáte na to nějakou speciální techniku? Nemůžu říct, že mám speciální techniku. Jedna z technik je určitě Štefan. Můj manžel. Tedy ne, pan doktor Medzihorský. Vystřím, jestli je nějaká otázka. Ne. Štefan, který je hrozně pohodový člověk. A který, i když třeba se tak trošku zlobím, tak on řekne, a nebudu se s tebou hádat, takže v podstatě my se stejně ani nemáme o čem hádat. A nebo si přečtu nějakou knížku, pustím si hudbu a velice brzy mě to přijde.